uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění a uzavření manželství. Pane udávající, protože oba snoubenci splňují všechny podmínky našeho právního řádu pro vznik manželství, žádám vás, abyste jako představitel České republiky tento sňatek uzavřel a svým podpisem potvrdil. Prosím, posaďte se. Vážení snoubenci, vážení rodiče, vážení svatební hosté, dovolte mi zahájit svatební obřad citáty Johna Lennona. Hledali jsme štěstí a našli jsme sebe, máš-li lásku, máš všechno. S těmito pocity, s těmito slovy v srdci přicházíte do hlavního sálu Loskovického zámku spolu s vašimi rodiči, příbuznými a přáteli, krásným odhodláním nastoupit na společnou cestu v dalším vašem životě. Nádherné a i víceméně bezstarostné milenecké období vašeho vztahu povýšíte na stav manželství. Třeba, že již máte nemálo životních zkušeností, mnohé běžné i důležité záležitosti v životě za vás řešili nebo vám pomáhali řešit vaši rodiče. Od dnešního dne vy budete řešit sami a zjistíte, že je jich hodně a protože na to budete dva, naučíte se problémy řešit a to vám utuží váš vztah a vaši lásku. Uvědomíte si i vše, co pro vás rodiče od vašeho narození udělali. Oni museli často měnit své plány, zapomenout na své sny, které měli ve svých představách, v těžších chvílích nemyslet na sebe, ale jen a jen na vás. Dovolte, abych jim za všechnu tuto péči a lásku poděkoval. Vážení rodiče, určitě již delší dobu cítíte, že láska vašich dětí je soustředěna jinam, že poslušnost vašich dětí ochabuje. Neznamená to, že vás mají méně rádi, neznamená to, že vás neberou vážně. Znamená to, že jsou již dospělí, zranit svou cestou, budovat domácnost a založit rodinu. Znamená to, že jsou schopní dávat mnohem více lásky a odpovědnosti než před časem. Vážní snoubenci, vaši rodiče jsou jistě stále připraveni vám pomoci s vašimi problémy, poradit vám a přinést další oběti. Využijte této stále na jen v těžších chvílích, ale dělte se s nimi všechny radosti a úspěchy. Upevnění vašeho vztahu, vaší lásky, radost pro vás a vaše rodiče přinese narození dětí. Tehdy se stanete rodinou. Přeji vám, abyste měli zdravé a šikovné děti. Mějte hodně trpělivosti při jejich výchově a až vyrostou, tak splní vaše naděje a představy. Miloslave a Miroslavo, přeji vám dlouhý, radostný a spokojený společný život. Snažte se překonat všechny bouřky, které život přináší, abyste si vždy mohli říkat. Jsme dva a máme jedno srdce, jak zní krásný citát o lásce ženy a muže francouzského básníka François Villon. Přeji vám, aby se vám ve vašem manželství splnili ty nejkrásnější sny, přání a služby vašeho mládí, aby dnešní váš svatební den, zkrášlený tímto nádherným prostředím, zůstal pro vás navždy to nejvážnější vzpomínkou. A nyní mi dovolte, vážení snoubenci, abychom přikročili k slavnostnímu okamžiku uzavření vašeho manželství. Aby váš sňatek mohl být dnes právoplatně uzavřen, žádám vás, pane ženichu, abyste svým pánem slavnostně prohlásil, že si nejste vědom žádné zákonné překážky, která by k uzavření vašeho manželství bránila, a že svobodně a z dobré vůle vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou Miroslavou. Ano. Aby váš sňatek mohl být dnes právoplatně uzavřen, žádám i vás, slečno nevěsto, abyste svým ano slavnostně prohlásila,
že si nejste vědoma žádné zákonné překážky, která by v uzavření vašeho manželství bránila, a že svobodně a z dobré vůle vstupujete do manželství s přítomným ženichem Miloslavem. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky právního řádu České republiky, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené.